Nastavení hlavního času provádíme v časovém módu. Vidíte čas a datum. Dlouze stiskneme levé horní tlačítko, než se rozblikají hodiny. Pravým nebo dolním tlačítkem přidáváte nebo ubíráte hodnoty, přepínáte levým spodním. Poté nastavujete minuty, přepnete opět, nastavujete sekundy, rok, měsíc, den, formát času asi 12 hodinový nebo 24 hodinový. Tohle všechno ukončíte levým horním tlačítkem. Tak, nastavení krokoměru. Přepneme do módu krokoměru, kdy vidíme čas a tam máme 0. Dlouze stiskneme levé horní tlačítko. Pravým tlačítkem volíme buď malé nebo malé, buď žena nebo muž. A opět stiskneme levé spodní tlačítko. Tak a tady si můžeme přepnout evropské kilometry nebo miley americké metriku. Tak, stiskneme znovu, tady si navolíme výšku, dalším stiskem hmotnost a poslední je délka kroku. Ta je velmi důležitá při doštelování hodinek na přesně, aby vám to krásně počítalo. Někdy uděláte delší nebo kratší krok, tak vyštelovat tak, jak vám to sedí. Tak, další. Tady je další mód, kde si nastavujete cíl, takže 12 000 kroků, nebo 11 nebo 10 000. Tak dále přepneme. Tak, tady už máme všechno. Opět stiskneme levé spodní a jdeme do dalšího módu. Mód stopek. Pravým spouštíme, zastavujeme opět pravým, nulujeme spodní, dlouze přidržíme, než se vynuluje. Další mód je krokoměr, který funguje až po 24 hodinách a máte to na týden. Tam se zobrazuje, kolik kroků za to. Budete tam i dají přestávky a všechny tady ty věci uvidíte tady v tom módu. Tak, přepneme dál a je tady alarm. Alarm se aktivuje a deaktivuje velmi jednoduše. Pravým tlačítkem zapnete, vypnete. Když chcete nastavit čas alarmu, zase dlouze stiskneme, než se rozblikají hodiny a za spodním levým přepínáme, zase doštelováváme a vypínáme tím stejným tlačítkem. To máme všechno. Takže, když budete chtět nastavovat nebo aktivovat krokoměr, takže přepneme do módu krokoměru a pravým horním se rozbliká panáček. Tím máme to, že krokoměr funguje. Když krokoměr funguje, nemůžete ho jako nastavit. Nemůžete tam nastavit nic, jo? Protože on nebude fungovat, když je aktivní. Takže když budete chtít nastavovat krokoměr, musíte ho vypnout, aby panáček neblikal. Levým horním dáváte světlo, ve tmě vám krásně svítí světlo a to je všechno.